Tak, přátelé. Elag Great Bridge. To je tak kurva hezký. Už ta hra tak hezká. Let's go. Au. Au, oh, holy shit, to je damage. Holy shit. OK. Tak to jsem nečekal. Ty dávaj rány jak hovado. A spirit spring has been unsealed. Jo, to je ono, aha, my tady tím odemkneme, aby fungoval ten jump, rozumím. Wow. OK. Fort of Reprimand. To jsem nečekal. Upřímně, nečekal jsem, že tohle je místo, kam se dostanem teď. Naschle. Jo, on to přežil. Aha, tak nic. Tak si to zkusil, no. Tak se když tak uvidíme zase, jo, bro. Kouká na mě, nebo... Jo, to je boss. To je boss. Cool. On je hrozně pomalej, tyjo. A few moments later. On je hrozně pomalej, tyjo. To jsem nechtěl udělat. No dobře, když už jsem to udělal, jdu na bose, ne? Nejsem debil, ty vole. Už jsem si udělal flasku, jako. Tak co, budeme bojovat spolu tady? Ty vole. To zpomalení tam je strašný boser. Tady ten moveset je brutál. Shit, to je škoda, to je škoda. Ne, ty zrovna ne, ty zrovna ne. Ty vole, fuck je. Fuck je, bitch. Pojď mi, pojď mi. Yes! Easy!
Nice! Ježíš, to byl skvělý fight. Ah! To byl tak dobrý fight na sidebose. Crucible Wings. Oh, to bylo uspokojivý. Oh. Uiii. Vítele, že to jako fakt neprozkoumáme za víkend, na nějaký za tři dny. Ale tamhle další kříž, podíváme se k tomu kříži, tam by mohlo být totiž další Side of Grace. Monk's Missive made the best win. Forwards, jasně, takže já ho najdu, dám mu ten emote a budem bojovat na východě. Hele, made the best win, co říkáš? Wow. OK. Jo, to je vyložený boss? Takový damage. Shit. OK, easy. Takže toho jsem zabil. Dryleaf Arts a Dane's Head. Děkuji ti, Dane. Tak jo. Castle Enzis. OK, máme ho. Já bych to zakázal normálně. Normálně bych ty psi zakázal, jak? Nazdar. Fuck you. Moon Thrill, Carrion Knight. Tak co, nakupe mi zadek, nebo ne? Ty krávo! Yes, mám ho. Nope. Nemyslím si to právě, no, že byste měl na mě kouznet, pane. Tak čau, šéfe. Ty býváš těžký docela, no. Já vím. Já už nemám flasky. To je špatný, to je špatný. Naschle. Naschle příště. Já nemám flasky, já potřebuju save. To vypadá jako druhý těžký boss. Tak co myslíte, přátelé, jak to dopadne? Jestli to je jeden způsob, jak to zjistit. Jasný first try, že jo, si píš. Wow. OK. Dobře, cool. A na půlku jsem jí dostal, pod půlku lehce, no. Jakože, ale je to datelný, no. So that was a f***ing lie. OK. Co to je za kombo tohle? Holy shit. Ty vole, všema mě trefila. Au. Jo, dobrý. Jsem se nechal trefit oběma. Jáš prdel, ne? Kámo, chill. A teď to přijde, vám. Fucking hell! Kolik máš těch komp? Ne, teď ne. Já budu tancovat na tvém hrobě. Já nechci k ní, já se si rovnou odvodní, tak. Jdu schválně, do ní napadal. A mně už to nejde, já musím na jiného bose. Tak co, jak mě vyškolí tady pan zvířátko, vole. Motherfucker. Ty blesky jsou nejhorší asi. Blesky a ten plošťák frýzový. Ale podle mě tady to by mohl být docela dobrý ten talisman, který dává...
rezistenci na ty sračky, které dostáváte podle toho, kterou jste dostali naposled, jo? Tady, to je ono. Element talisman. Dobrý, já ho dám, jenom je to... Já potřebuji, vyjde sem! Oh, bože! Tady to vyšlo po první mnohem líp, jako. Okej, dobrý, no. Dobrý, takže v kru. Budeme se tvářit, že to není chat, a jdem prostě hrát, jo? Random pičovský blesky, vole. Kámo, já tě potřebuji chvilku vidět do prdele. To si děláš srandu, ne? What the fuck is this shit? Já potřebuji jenom chvilku přehled. Co on to dělá za move? Píče, já musím někam do otevřeného prostranství, na které to vprdeli. Co je? Blesky skvělý. Kámo, chillně na chvilku zastav. Yes! Oh bože, to bylo vytřený. Je to tam. Tady to je perfektní stav, kdy tu hru nenávidíte a milujete zároveň. Jo, aha, my se koukáme zpátky na tu planinu, o který jsme přišli, lidi. Hele.
Tamhle je ten hořák, tamhle to jsme prošli jako první ty ruiny, tamhle je úplný začátek, tamhle vpravo nahoře jsme prošli a dostali se do toho hradu tamhle. Jo. A tam je ale... to bylo špatný tlačítko, no. Patrik se učí sovala, čem pořád. Hello. A... Kluci, to je hrozně hezký všechno, co tady děláte, jo. Oh, come on. Come on, guys. Rozumím. Easy. Black Pyro. Jako... Nemyslím si, že tady to bylo úplně jako fair smrt, ale dobře. Dungeon. Fogrich v katakomb jsme našli. No a to je přesně o čem mluvím, já už nemám moc těch, že jo. Fuck me, nechte mě bejt. Tak, bye-bye. Fucking... No, tak jsem mrtvej. My jsme to vyřešili, tady žádný jakoby jiný dveře nejsou. Ty jsme to prostě vyřešili. A tady jsme byli, nebo ne? Podle mě ne. Ruined Forge Lava Intake. Nebyli. Cool. Anvil Hammer a Ancient Dragonsmith Stone. Nice. OK, ten special. Tak tohle si necháme na plošňáky. Až budeme potřebovat fire plošňáky, tak tohle bude ta cesta, ale... Díky moc lidi, že jste přišli. Díky moc, že vás je sabě a followy a poslouchání toho, jak mi to skvěle jde.